ti, pane Bucele? Magdičko, řekni panu Bucelovi ten vtip, co jsme slyšeli včera o tom, tam u těch... Jo, no, my jsme slyšeli včera báječný vtip, který vám musíme povědět. To se zasmějete. No. Tak jistý mladý muž, turista. No tak. Zabloudí v Karpatech. No spíš v horách, jako. No jistě, tak v Karpatech nebo třeba... Na Pradědu nemůže nikdo zabloudit. No dobře, no tak já myslím, že v Karpatech, ale na tom celkem tak nezáleží. Tak ten mladý muž jde lesem, najednou vidí před sebou světýlko, namíří si to k němu, objeví se chalupa. V té chalupě bydlí sedlák se svojí manželkou, viď? On je starý, ona je mladá a hezká. Mladá? No to jsem už říkal. No já vím, ale já to zdůraznuju, pač. To je strašně důležitý. No. Tak, oba už leží v posteli. Ne, neleží ještě, viď? Jelenko, zpětlo se. Ne, počkej, já to povím za tebe. Manželka neumí tak vyprávět vtipy jako já. Je to takhle, pane Bucele. Tak jistý mladý turista zabloudí v Karpatech. Jsem říkala. A najednou vidí světýlko, no pravda, to jsem převzal, tak když to neví, tak řeknu, já to nevím a nepletu. Je to takhle. Dva starý lidi bydlejí v horách, který, on je starý, ona je mladá. A hezká. No to už si říkala, A bydlej tam ve šrubu, nemají tam celkem nic k jídlu, akorát jednu konzervu a tu si musí šetřit až do příštího trhu. Najednou někdo zabuší na šrub. Ne, začuká. Začuká, prosím tě, zkus začukat na šrub, zmrzlej. To neuslyší. Může slyšet nikdo vevnitř. Musí zabušit, aby ho slyšeli, odevřou, že on žádá o přístřeší. A oni říkají, tady nemáme místo, mají tam akorát jednu postel a v té leží. Oba dva. No samozřejmě, že on tam není na bobku. Samozřejmě leží, páč je to daleko příjemnější. Ježíš, tak to já bych nesnesla. Ne, fakt. Ležet vede někoho, kdo třeba v noci kope ze spaní, to já bych nesnesla. Pušinko, o tebe se taky nejedná. No já jenom, že ty si říkal, že to je příjemný, já na tom nic příjemného nevidím. Nepřeruším. No prostě... Zase si to nasypal na koberec. No tak sakra. A turista... To není problém, odpadnou do kopeň. Magdi, to neotravuj. A najednou je turista v předsíni. Úplně promočený, nastydlej a žádá toho sedláka, aby ho tam nechal přespat. Sedlák říká, no jo, mohl byste tady přespat, ovšem s mojí manželkou v posteli. Ne, tak... Karle, takhle to není. Přece ten turista má spát uprostřed mezi sedlákem a jeho ženou. No, pro mě, za mě třeba uprostřed, ale já nechápu, proč by měl jednoho z nich přelejzat. To je úplně jedno, ne, kde spí. No ono jedno to není, protože v tom je ten vtip právě, víš. No v tom vůbec není ten vtip, že ten... A na tom je to založený, prosím tě, nech mě, já to dopovídám, pane Bucela, taky tomu vůbec nebudete rozumět. Podívejte se, ten turista má ležet v posteli uprostřed vedle svý ženy a jejího sedláka. No blbnu, no. To samozřejmě. Nech to, prosím tě. Vy mi rozumíte, pane Bucela. Ten turista bude ležet uprostřed mezi sedlákem a jeho manželkou. No. Venku je bouřka. Ale vůbec žádná bouřka tam není. Je klid, ticho. Oni spějí hlubokým spánkem a v tom zaborácí hrom. No. Ale až teprve teď začne bouřka. Sedlák se posadí a povídá ženě, zvoní telefon. Jo, ten, horák. Nepovídá sedlák, to povídám já, ten telefon. Kdyby někdo hledal, tak to nejsem, nebo až zavolej později. A ten sedlák povídá, ne? Podívám se na kozy. Karle, po koze. To podívám se na kozy. Musí se jí podívat po kozách. Ale Karel, ne. Podívám. Karel, ne, ty kozy patří tomu sedlákovi. Protože kdyby se náhodou utrhnuli, bude ní doma. Mléko. Večer, jo? Promiň, že ruším. Pavel říká, že když nejseš doma, takže zavolá večer. Já už to nepověděl. Jak to můžu robit, pořád do toho skáče. No tak prostě ten sedlák jde ven. A jak byli je venku? Nepřejete si ještě kávu, pane Bucele? Ne, děkuji. Jo, vy máte ještě. Jak byli je venku, tak ta selka povídá... Nepovídá, přece ne hned poprvé. Ona to řekne, až když von jde ven potředí, to mě právě na tom připadalo tak směšný. Na tom vůbec není nic směšného. Ten sedlák jde ven a hned se vrátí. Nevrátí. Vrátí. On tam zůstane dlouho. Mezitím ta mladá žena strčí do toho turisty a řekne... Vůbec nic neřekne, sedlák se vrátí. Nevrátí. Vrátí. Nevrátí. Vrátí, jenomže hned jde zase ven se podívat na kozy. No to si říkal, prosím.
To si třikrát říkal, nejmíň. No. A zapomněl si říct, že ten turista mezi tím dostal hlad a oni říkají, že mají doma kousek sejra. Ale žádnej sejra, konzerva tam je, jedna, jediná. No. Jo, jenom, že tu si musí nechat do příštího trhu. No. Správně, no, tak vidíš, tak jsme se dohodli, no. A teď to jde. Vlezou do postele, jo, a ta, když ten sedlák se dívá jako na ty kozy, strčí do toho turisty a povídá, na. Ježiš, blbost, prosím vás, neberte ho vážně, vůbec neřekne na. Ona strčí do toho turisty a řekne, teď by byla příležitost. Ta selka strčí do turisty a řekne na. Prosím tě, ne. Hrgot, nech je to dovypravovat, ty úplně zničíš poentu. Prosím tě, než já zničím poentu, já jsem ten vtip začal, tak ho taky dokončím. Ty jsi ho začal, selka... já jsem ho začal, vidíš, jak seš pitomej. Ať jsem třeba blbý, ale dokončím to sám, až ty to nedáš dohromady. A ty jo, ty s tou sklerózou, viď, ty jo. Ty ale sprostý, ty se vyznamenáváš tady před panem Bucálkem. Lidně se, prosím tě. Já že mám tu paměť, že nemám. Nesmí se to říct tím idiotským smíchem, ty hysterko, hysterická. Víš, co o tobě říká moje máma? To mě nezajímá. Že jsi hulva. No jo. Tvoje máma, to je drbná, ty se bojí celá ulice. Za to tvoje maminka je fajnová. Minulý Vánoce se servala s jednou bábou, zajíc až ho přetrhli. To je toho, ale tvoje maminka, ačkoliv jsem jim zval, neviděla ani jeden díl FL věka. Viděla to u sestry. My jsme náhodou česká rodina, ale vy... Co my? Vy! Co my? Co my? Vy jste rodina alkoholiků! Nebejt mě a mojí mámy, tak si skončil ve škarpě! Bože, proč já jsem radši v té škarpě neskončil? No jo, ale co ta selka vlastně na tom turistovi chtěla?